A kolik tě vlastně je? 34. Fakt? A tobě? 26. Čo? Mám hodně velký rozdíl věkový teda. Ani ne. Ne. Taky akorát. Jo? Jo, jsem hledám vážný vztah a ne nějaký užívání si. Zdálo se mi, že oba jsme byli tak nervózní, že oba jsme neviděli přesně do čeho jít. Kolik jsi měl sexuálních partnerů, když tě 34? Třeba, nevím, do 30, do 50? Odhadem do 50. Do 50? A tak byla jsem zvědavá, tak to, tak neutek, tak je to dobrý. Nevylekala jsem ho. Tam jako jedou normální prý, jako zásadní věci celkem. Ale to je mladá Boleslav, ona je Praha, ale tady dál, to já nevím. Ty vztahy a dál s ní. Co? Nevíš, máte svým zkušenosti? Z Boleslaví ještě ne. Teď máme jenom auto. A ty? Kolik jsem měl sexuálních partnerů? No. Upřímně? No. No, od 70 jsem to přestala počítat. A jako já jsem měla i dlouhý vztahy prostě. Já jsem měla nejdelší vztah vlastně 3,5 roku a měla jsem 4 vážné vztahy, tak já nevím, jak jsem to nějak všechno stihla prostě. Myslím, že s tou se jako asi doma člověk nenudí, ne? Snad mu nepřijdu jak nějaká divoška. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.